Dobrý den dámy, dobrý den pánové, vítá vás Radovan Vávra a sledujete Hovory V. Naším dnešním hostem je můj letitý kamarád Ivo Rytik. Dobrý den pánové a dámy. Ahoj, ahoj Ivo, vítám tě. Já vždycky, když přemýšlím o svých hostech a o těchto rozhovorech, tak vždycky přemýšlím o tom, odkud se vlastně známe. A člověče, já jsem na to nepřišel, jsem si nespomněl, odkud se známe, ale vzpomněl jsem si na takový první velký zážitek, který si s tebou dobře ano. pamatuju. Byli jsme na je to tak 20 let, byli jsme na tenise v Prostějově a party nebyla v tom tenisovém areálu, byla někde. A ty jsi měl tehdy bílej Range Rover Supercharge v bílý kůži a já jsem toho lstivě využil a nacpal jsem se k tobě do toho auta, že spolu pojedeme na ten mejdan. Vzpomínáš si na ty doby, kdy jsme jezdili takhle do toho Prostějova na ty tenisy a tyhle ty události? No, tam jsem i trošku zestárnul určitě na těchto těch událostech Prostějově. Prostějov byl taková velká loď. Přesně tak. Kde jsme se skutečně jezdili bavit, sportovat a zase bavit a pak ještě bavit. No a pak jsme se 3 dny léčili a pak jsme jeli domů. Já to je zajímavý, si tě ale z téhle doby vlastně vybavuju jako někoho jiného, než byla potom tvoje image. Pro mě jsi byl vlastně obchodník s luxusní módou, provozovatel luxusních obchodů v Praze na těch prestižních adresách. A tím bych chtěl vlastně dneska začít. Jak se to stalo, že Ivo Rytik prodával luxusní módu v Praze? Stalo se to víceméně náhodou. Nejdřív jsme každý podnikali, jak jsme podnikali v roce 90. Něco jsme kupovali, něco jsme prodávali. A v nějaké době, určitý době, se k nám dostali do nájmu na pokus pronájem, jakože bychom mohli pronajímat nějaké prostory určitý majitele domů. A když se nám tady ta operace nedařila obchodní a pořád jsme říkali, komu asi tento nebytový prostor nadělíme, tak už jsem to nemohl poslouchat. Řekl jsem, kupujeme pár letenek do Milána a my si v podstatě se podíváme, jak vypadá dneska módní svět. Upozorňuji, že v té době jsem vlastně nevěděl o modě celá nic. Pařížský byl jen obchod, který se jakoby rádoby pokoušel něco prodávat. Tenkrát jsem tam statečně nastoupil, koupil jsem si krásný modlý kalhoty od Armaniho, který mi později ředitelka asi za rok Armaniho říkala, no ty kalhoty jsou pěkný, ale jsou asi 8 let starý. Tak jsem zase schoval kalhoty od Armaniho a už jsem mi nenosil. Nicméně jsem koupil 2 letenky do Milána, nebo 3, tuším tenkrát. Měl jsem obchodní partnery, který měli chuť se do toho Milána podívat. Nechal jsem si říct, že je módní ulice Monte Napoleone. Tam jsem se postavil, jak správný Čech. Vzal jsem si mapku a chodili jsme obchod do obchodu a říkali jsme, dobrý den, máme tady nafocený krásný obchod u Pražské brány, nemáte-li náhodou chuť se podívat do Prahy a vaší skvělou značku prodávat. Bylo to naivní, čím tenkrát horší značka, teď můžu posoudit, která tenkrát horší značka, tím byli nás drzejší, vyhazovali nás z obchodu, říkali, co tady děláte, policie, pozor, vyhodíme. Jak jsme takhle různě chodili po těch obchodech a čím byla ta značka známější, tak se nám chovali slušně, až jsme narazili tenkrát na takového človíčka, který nám tam pomáhal, staral se o mramor a ten nám tady říkal, tady za rohem je takový krásný palác, není tam žádná cedulka, tam je takový malinký zvoneček, jestli pak tu značku znáte, říkám určitě, bylo to napsáno Gianni Versace. Neviděl jsem vůbec nic, která by je. Říkám, tak se tam podívám, jak jsme zazvonili a otevřeli se takový asi 10-metrový obrovský dveře do paláce Gianni Versace. No a co bylo dál? Zajímavý. Vycupitali jsme nahoru. V paláci Gianni Versace ani nečekali, že by vůbec tam někdo šel bez pozvání, bez nějakého přijetí. Koukali tam na nás jak zjara. Já jsem italsky neuměl, moje obchodní partnerka italsky uměla, Ital taky uměl italsky, pochopitelně byl Ital. Když jsme tam vyblekotali, co chceme, tak říkali, vy jste strašně drzí, co tady vůbec děláte? Versace není polovina světa. My tady točíme kampaň s Hurlejovou, Hugo Grantem, s Madonou. A vy si sem přijdete na koni nebo na koloběžce, koukám, jestli pěkně uháklí. A říkáte, že chcete butik Gianni Versace, když není v Rusku, v té době nebyl v Rakousku, nebyl celý v severní Evropě, nebyl skutečně král v Japonsku, v Americe, král v Paříži a v Itálii.
A když mě nás tam tak hodinu poslouchala ta ředitelka, která, jak jsme později slyšeli, byla vlastně ta nejpřísnější manažerka Gianni Versace, která s tím Gianni Versace vlastně začínala, když byl malej. Šeli v Kalábry, v té nejchudší oblasti Itálie, si tam šili ty oblečky a ona s ním putovala souběžník až do konce jeho života. Tak tady ta nejpřísnější paní Versace na mě koukala a říkala, hele, máš prachy? A říkám, no nějaký prachy mám. No já se tě už tady nebudu potom, my tady chceme velký kauce, tenkrát si 300 tisíc marek. Říkám, prachy mám. Byl jsi u nás krámně? To jsem zalhal. Nebyl. Víš, co prodáváme? No jasně, tím žiju. No to vidím, že tím žiješ, co máš na sobě. A pak říkala, OK, ty jsi tak drzej, nebo vy jste tak drzí, že za 14 dní k vám přijedeme se na tu vaši Prahu podívat. Tak jsme odešli z té kanceláře, lehce propocený, koukal jsem, co se děje, zavřely se ty obrovské nádherné dveře. A říkám, no tak bychom se do toho obchodu mohli podívat, když ho tak dobře známe, přece ne. Tak jsme vycupitali takhle za roh, tam byla druhá ulice. V té době jediný patrový obchod tenkrát, jak si dneska ho všichni chtějí mít, tak jediný patrový obchod v roce 1993, tuším, byl Gianni Versace, 6 pater. Jezdili tam vespy, rozvážili zlaté bílé tašky s medúzou na všechny čtyři strany. Jdu k té výloze, tenkrát byla obrovská kampaň Claudia Schiffer, takový plastický šatičky, jak by řekla moje babička, ubrus plastový na stole. Koukám na tu cenu, provízírám si oči, přepočítal jsem to v kalkuli. A ta plastová sukínka s vící asi půl metru čtvereční, 80 tisíc. Říkám, jdu pryč, to jsem nikdy nechtěl vidět. Taková krásná, takový kabátek ve stejné barvě vínové. Mimo jiné to byla krát největší kampaň vyhlášená asi za 100 let, kdy se podařilo Versace udělat nejlepší kampaň. Taky 100 tisíc, 80. No, tak. Má obchodní partka říkala, to musíme mít, to si musíme koupit, tak jsme důvěryhodní. Tak jsem vytáhl asi 150 tisíc, mám jsem vomdl 7x. No. A koupili jsme si první oblečený Versace. Když jsem prošel těch 7 pater, tak jsem viděl ty košile za 50, za 60 tisíc. Ty vzory římský, řecký vzory, říkám, to nemůže nikdo nosit. No ale ve své podstatě jsme jeli domů a skutečně za 14 dní přišel v té době fax. Že se jdu podívat na náš obchod u Pražské brány 3. Tak celá vlastně etapa začala. Když se vrátím o pár let potom později, a Gianni Versace začal první tenkrát dělat takový obrovský katalogy, všichni se chovali jakoby umírněně, Versace se umírně nechoval, poprý pozval světový celebrity, Eltona Johna, pozval princeznu Dianu, všechny vlastně už jim nebylo, bych řekl, jakoby neslušné, když budou pozovat v katalogu modního návrháře. Tak najednou mi říkala moje obchodní partnerka Lenka, mi říkala, hele, to je zajímavý, oni furt někdo volá. To je v tom katalogu, úplně na konci, mezi těma pár značkama, v té době Gianni Versace na světě, bylo napsáno firma Prospekta u Pražské brány 3 Prague. Pěkný. Tím se vlastně otevřela celá ta etapa vlastně už spíš žádostí těch ostatních světových značek, jestli by náhodou nebyl nějaký nebytový prostor v Praze a jestli bychom nechtěli zastupovat. Takže takhle ve svým podstatě začala nenápadně etapa, která se jmenuje Móda světová v Praze. Hele, a když by si se měl vzpomenout od téhletý slavné návštěvy u Versáčeho po otevření té prodejny, to vám zabralo jak dlouho? No jako jsme vůbec nevěděli, co to znamená, že vlastně každý obchod skutečně musíme navrhnout s italským návrhářem, s italským materiálem. A všechno má nějaké své kontury a musíme respektovat ty ceny a musíme respektovat vše. Tak vlastně to byla pro nás absolutní novinka. V té době stejně někdo dělal restaurace, v té době stejně někdo možná dělal kosmetický salon, každý to nějak to uměl. Ale jediný, co ty Italy akceptovali, protože jsem jim říkal, že jsem v té době měl něco společného s mramorem, jmenovitě s firmou, která vlastnila dobřichovické mramorárny a byl tam světoznámý. Pro nás je to známý slivenecký mramor, tak byli schopni akceptovat, protože mramor, oni s tím žijou, říkali, ano, když ten váš mramor se těží na místě a těží se od 13. 14. století, tak jiný český zásah, bych do toho interiéru se jmenoval, ten mramor nahradil ten slivenecký český mramor, tuším, že v tom obchodě je to doteď, že ty mozaiky na zemi a ty interiérové prvky byly ze slivenského mramoru. A pak ještě byl jeden prvek, že jedna firma, myslím, tuším ze Stříbra, dělala velmi dobře mosazné prvky, ty světoznámé, ty medúzy, ty věci, tak když viděli jejich práci,
tak ve svým řekli, ano, ta práce se nám líbí, tak ty vodlicky z bronzu a z různých kovů, který se ve svým podstatě protínají do celého toho obchodu Versáčeho, tak jsme dělali v Česku na místě. To byly jediné dva zásahy českých sudovatelů do celé práce Italů ve svým podstatě. Je to taková u nás ještě taková zajímavost, že taková ta meduza, když kročíte do každého obchodu, tenkrát žádný Versáče, tak na zemi z takové mozaiky byla obrovská meduza z víc asi 2 metrů průměru. My, jak jsme ten obchod pospíchali, trval nám rok postavit. Rok, což dneska se směju, dneska všechno trvá 5 let, tenkrát to trvalo logistovým povolením. My jsme přebírali ten obchod po restauraci Marta Tena, že v té době tam byla česká restaurace, tedy zpěvaček. Tak se stalo to, že tuhletu meduzu, to teraco, bylo to dělané jako na bázi teraca, což známe z první republiky u nás, dneska už to nikdo neumí, tak jsem musel pro tu meduzu jsem musel dojet osobně do Itálie i tam zaplatit osobně v hotovosti. Tenkrát nebylo omezení 10 000 euro jako teď. Tak jsem si statečně dal tady do náprstní kapsy, přes 3 kapsy, částku zvící asi 500 000 korun naše. Statečně jsme vyrazili do Itálie kupovat, ale ještě jsme letěli, myslím, letadle, ještě jsme museli vlakem do Verony, teď nechci lhát, už si to nepamatuju. A jak jsem vystoupil z toho letiště, tak jsme trošku zašetřili, nejeli jsme taxikem, jeli jsme autobusem, vystoupili jsme na světoznámém nádraží v Miláně, skočilo mě asi 7 těhotných cikánek, nic jsem necítil, takový lehký zašumění levé kapce. No a pak jsem se vydal na to nádraží, že si koupím bilet, šáhl jsem do kapci a 3 zipy otevřené a částka zvící 500 000 korun nikde. Tak jsme se lehce prošacovali, vytáhl jsem poslední 20 tisíc lir, to přesně stály tenkrát jsem měl kreditní kartu. No jasně. To bylo zvící ceny těch dvou lísku na ten rychlik a já jsem teda úplně černý dovedený mňau bez koruny. Ale tam už jsme si peníze teda půjčili a udělali jsme meduzu na 2. kolo. Takže ta meduza, která dneska, ani nevím, jestli tam je, myslím, že jsem ji tam viděl nedávno, nebo něčím přikrytá kobercem, u té prašné brány 3, tak zvící cenu minimálně 1 000 000 korun, protože jsme ji platili dvakrát. Takže otevřít obchod vám trvalo rok? Ano. Jak rychle jste se naučili dělat něco, co tady vlastně nikdo nedělal? Jak rychle jste zjistili, jaký zboží objednávat, kolik ho objednávat? Já si na tuhle dobu strašně dobře pamatuju, protože jsem kravaty Versace tehdy v bance nosil. Taky mě půlka banky měla za blázna, jedna kvůli tomu, kolik stály a druhá, jak vypadaly. Tak jak dlouho vám trvalo naučit Čechy na tuhle módu? No tak tím, my jsme to neuměli, neznali, tak nám to přišlo, že se učíme novou věc, je to samozřejmé. Později, když jsme pochopili, jak jiný obchody objednávají zboží, jak jiné značky se chovají, přitom, když se dělají přehlídky, jestli se půjčují věci z obchodu a pak je trošičku umažeš, anebo to skutečně musí přijít věci, které se skutečně půjčují na focení a nesmí se brát věci z obchodu, jak se dějí objednávky, tak nám to přibralo samozřejmé, že to, co nás jakoby učili, že je takový světový standard. Bohužel, 50% obchodu to není světový standard ještě u nás do teďka. Ale to, co jsme jakoby zažili, nebo já jsem to potom nezažíval, bylo to hlavně věc teda mých obchodních partnerů, kteří se o tu firmu starali. Já jsem se spíš staral, jsem se staral o schání další nebytový prostor a zkrátka budování jako dalších značek, tak když jsem zažil to show, co se děje v Miláně při objednávání těch značek, když se vlastně ty, jako nám dneska řekne v obchodě někdo, prosím vás, zavolejte do skladu a jestli by nám neušili ještě jedno to sako navíc a my na něj koukáme, říkáme, no, to je sice hezký, do toho skladu fabriky můžeme zavolat a tam už se ještě kolekce na příští rok. No jasně. Takže oni, když pochopili ty lidi, že k nám nejdu jako do samoobsluhy a že vlastně co vidějí, tak si můžou zavolat do objednat a proč nemáte víc velikostí a proč nemáte malý, velký, široký, bystrozraký, tak než se to naučili znát, jakoby, a pak už se tam vzala rutina, tak to bylo pro ty lidi, kteří se k nám hlásili, takzvaně na práci, velký divení, že vůbec to tak může fungovat, ale zkrátka to má pevný pravidla hry. Jsou dvě přehlídky, jaro, léto, podzim, zima, kde si v podstatě návrh ukáže své věci, pak je přehlídka od Kutýr, Vysoká Mora, což se dělá jeden kus na míru, jaro, léto, podzim, zima se ukáže nějaký sektorový trendy,
Tam se to poprvé vidí všichni, jsou tam pozvaní majitelé butiku, jsou tam pozvaní světoví celebrity, tam se poprvé vidí ten návrat zelená, modrá, široká, bystrozraká. Pak se potkáme na 4 dny v showroomu v Miláně, a kde na základě úspěchu různých ukazovaných modelů, který se předváděl na tom mole, tak ve své podstatě se vytipuje, kudy se vydá tím směrem ten návrhář a řekne, tady jsme vybrali 10 kabátů, 100 šukní, 100 džín, a ty chodíš od stolu ke stolu, kde ti ukazují ten model, který ten módní návrhář vybral, ten jeho tým, kdyby se měl ten rok prodávat, a říkáš, já chci tohle 10, 20, 30 modrých, zelených, bílejch, jaký kofliky, a co si objednáš, to máš a víc už nemáš. Jasně. A vychází ze zkušenosti toho minulého roku, kolik se toho prodalo. Dneska už je to hodně sofistikovaný, Zeňa si hlídá tvoje prodeje přes počítač, když to prodáš víc, už ví, kdo koupuje, vyhodnocuje si, jaký materiály, ale třeba tam si řekl, prodám toho 100, a když si to prodal a nebylo to, tak se říkal, už není. A když si to objednal hodně a skončila sezona, přišla druhá sezona, tak jsem musel vzít a byl to tvůj prodělek. No jasně. Mohl si to prodávat měsíc s nějakou slevou třeba, a pak ve svým podstatě ping, vrzáči šel vždycky proti proudu. To znamená, že na každý košel, na každý kalotách bylo přesně datum, ne žádný kód, žádný hieroglyfy. Toto zboží se vyrobilo 5. měsíc 1994. Takže kdo si koupil jakoukoliv z Versace, tak si pěkně vzal tu cedulku, která nemůžu být ostřižená, a říkal, aha, skutečně kupuju tuto košeli, která byla před kolekci nebo plný kolekci jaro 1994, tím Versace zabránil různýmu přesunu zboží nebo vydávání zboží za starší, mladší. To znamená, Versace vždycky šel s něčím první, tak tím, že si označil všechny své výrobky datumem výroby, tak bylo naprosto jasné. Když někdo přišel do obchodu a až tak se v té kolekci neorientoval, jestli je to starý, nový, tak přesně věděl, že ta kolekce je stará nebo nová, nebo ve slevě, a i kdyby mu to náhodou někdo nechtěl říct. Takže Versace vlastně naučil, a ty český lidi to přijímali, v začátku obrovský boom, pak se to ustálo, každý mi Versace, pak se zdálo, že je před Versáčem, ano, pak zase šel nástup, měl jsem možnost získat dvoupatrový obchod v celé té ulici. Postavili jsme v té době asi 5. nebo 3. obchod na světě, který byl skutečně patrový. V té době Versáče byl obrovský boom, dělal pánskou modu Instante, dělal modu pro malý Versus, dělal Versatel pro plnoštíhlé ženy. Mimo jiný Eva Herzigová, když začínala modní kariéru, tak tenkrát byla v podání teda Italu plnoštíhlá. Tak to ráda uslyší tohle. Předváděla Versatile a předváděla ty své slavné podprsenky, pak samozřejmě zastala jenom z neoblíbenějších modelek, a taky jsme ji měli na přehlídce. Ne, že jsme si ji někde půjčili, nebo jsme jí řekli, dobrý, my jsme v Praze, my jsme ji si regulárně koupili a řekli, Eva Herzigová je naší hlavní hvězdou modní přehlídky. To znamená, v té době Versace přikrýval několika odnožema značkama Jeans Couture a Versace Jeans a Versace Sport a dokonce, nevím, Versace Golf, tenkrát se Mirkovi Kordovi jsme darovali jako našemu odkladnímu partnerovi slavný tenkrát back golfové Gianni Versace, od té doby se nikdy žádný nevyrobil, myslím, že mi říkal ráno, že má doteď vystavený, co má Versace, zažil obrovský boom, vymyslel legíny Versace, vymyslel skutečně přizvat ty celebrity, jak jsem říkal, naopak byl zájem Prince, točil hlavní kampaň Versaceho, Tyson točil hlavní kampaň Versaceho na hodinky, slavný hodinky Tyson. To znamená, naučil ty sportovce tenkrát poprvé chápat, a tady to přibírali, nebylo to zkrátka, že tam byly jenom modelky, byly tam zkrátka celebrity celého světa. Versace začal produkovat IBM, tenkrát slavný první notebook, ten pád, nebo jak se to jmenovalo, už se to ani nepamatuju. To znamená, už se to projevovalo i ve všech zbožích, a ty lidi z Versace v té době šíleli. Jo, končilo to samozřejmě tou nešťastnou událostí, která stala se v Miami. Takže začal obrovský boom a zkrátka donosil Versace ten, jakoby nebyl proto ty kravaty slavný, no, proto ty šátky, ale samozřejmě jako v té době například Gucci byl jako poměrně nízký prodej a sešel tam taky nešťastný události, myslím, že tuším zavraždili. No, zavraždili jednu z rodiny Gucci. A tam v tom byla nějak zapletená ta manželka, nebo co? Manželka, tak u toho Versáče, tak to šlo obrovsky nahoru a byl slavný, byl konce byly kolekce na olympijských hrách nějaký sportovní. Zkrátka bylo to v té době, bych řekl, trefa do černého. Nebyla v té době slavnější a nebyla v té době populárnější a nebyla v té době, bych řekl, excentričnější, a bylo to, že se v tom mohli projevit všichni.
který se nebáli říct něco křiklavý, když je někdo teda přísný oblek, tak si vzal přísný oblek, ale většinou se lidi chtěli ukázat, chtěli se s tou značkou identifikovat, chtěli ukázat, že jestli mi 50, 60, 30, je to jedno, zkrátka nosím je Versace. Ale tohle je strašně zajímavý příběh a já vlastně jsem tenhle začátek takhle vlastně nikdy neslyšel a jasně. Vlastně jsem ho neznal, jo. To slyšel málo kdo. Ale dobře vím, jaký byl konec tohohle příběhu, protože to už jsme se znali opravdu dobře a snad můžu říct, že společně s tvýma obchodníma partnerama jste z tohohle biznisu zhruba po 20 letech vyexitovali za částky v řádech stovek milionů, protože jsem u té transakce byl, tak vím přesně, jak to bylo, kdo to koupil, proč to koupil. A vlastně ti k tomu chci ještě dneska pogratulovat, protože si myslím, že těch 20 let té dřiny, kterou jste do toho dali, tak bylo královsky odměněný a myslím, že jste si to fakt zasloužili. Jo, tak my jsme tak nevnímali a tím, jak se nám naskytovali nějaký nebytý prostor a počítali jsme to, tak jsme se stali takovým, jakoby bych řekl, byl rozjetý rychlý šikanzen. Ty značky už nepřemýšleli, jestli nám tu značku dají, zajímalo se, má ten prostor. Nevím, šel jsem po vodičkové ulici, vidím prázdný butik Diesel. Říkám, Lení, tenkrát byla moje obchodní partnerka paní Vivalková, v podstatě říkám, hele Lení, zavolej do toho Dieselu, vidím tady prázdný obchod. Zavoláme tam, oni říkali, kdo jste asi 220. v řadě, kdo tady volají z Prahy o Diesel. A já říkám, tak jim řekni, kdo se jen, já jim to říkat nebudu, my jim tam pošleme mail a uvidíme, no je tady pan Buffon, a je tady ta světová celebrita, jsou tady špičkoví chorvatský fotbalisti, kteří stojí za to, kteří v té době hráli Madridu a nevím, a říkali, do mě to třeba z toho v Chorvatsku. A oni říkali, tak hejte se 220. a napište nám ale nějaký mail, kdo jste, co jste. A nazdar a druhý říkali, tak my bychom byli hrozně rádi, kdybyste vy si v podstatě zastoupali značku Diesel a jestli byste měli teda ten obchod nějaký připravený, chtěli bychom nějakou pro tu zlatou kolekci, nějaký obchod, kdo by se nám podařilo podnemout, jeden obchod pařížský, myslím, že zrovna nedávno jsem viděl, že se to nějak tam stěhuje nebo co. A na základě toho jsme teda dostali Diesel asi za 3 vteřiny, ani jsme to nemuseli nic podepisovat a otevřeli jsme několik těch poboček pro ty franchisanty v těch obchodech. Takže pro nás to bylo jednoduché, protože pak přišli, vím, že druhá značka, myslím, byl Emanuel Ungaro, který dokonce nás osoval ještě dřív než Versace. My jsme v Emanuel Ungaro byli dřív než u Versace. A tak jsme si slíbili, že oni říkali, no tak my vám ten obchod dáme, právě dobrá, všichni si myslíte, že to je francouzská značka, ale ono se to všichni v Itálii. A dělali od kultury vysokou módu. My jsme dokonce museli říct, kde ty říct, a taky hrozně přísným Longaro, nezobte se, my jsme potkali, jakoby na té ulici jsme potkali, jak jsme šli, jsme potkali a možnost se kontaktovat s firmou Versace. A tak jsme tam jeli a říkali, hejte se, my tady máme jeden obchod, ale my jsme dali přenosený značce, ta ředitelka skoplněla a říkala, vy jste se asi úplně zbláznili, ne? Já říkám, no a jaký je to název firmy, který jste dali přednost? Říkám Versace. On říkal, tak jsou jenom dvě značky, které jsou bez diskuzi Armani a Versace. A tam my na to přejeme a tím, že jste byli tak, když jste mi to přišli říct, tak my na vás počkáme. Skutečně ta ředitelka Emanuel Ungaro počká 2 roky. Jeden z druhých obchodů, který jsme otevřeli, byl Emanuel Ungaro. A ona skutečně držela to slovo a pak se to navazalo se, že Rossi je jedna z známějších značek v botech, který nevím, nakolik je to známý, tenkrát to nikdo neznal, ale Sergio Rossi je jeden největších světových pojmů. Zkrátka v botech nedávno, myslím, umřel ten první člen té rodiny a myslím, že už to patří pod Gucci, Sergio Rossi. A pak nazledovalo Hermes Zeň a to jsou co značka přírody, to, co vždycky, no i Prada, která už teď má svůj obchod, jsme začali, nebo zkrátka končili jsme, když jsme prodávali, to bylo o to úspěšný, když jsem byl na tenkrát takový ty pozvání Twitteru do toho rozhovoru tenkrát a ten kolega se mě ptal, a čím se pane? Myslíš DVTV? DVT mi tenkrát napsal. DVTV zdravíme a jenom jim chceme říct, že pan Rytik chodí do DVTV a do hovoru V, tak zdravíme všechny v DVTV. Ale zdravíme DVTV a dneska to říct můžu, já jsem tenkrát to nechtěl jako moc trápit, ale úspěšný bylo v tom, že mě teda poznal na Twitter a znovu z Monaka, přijel jsem tam a
Samozřejmě to taky rozhovor bez přípravy a on se ptal, čím se pan Redý živíte. A v té době jsem zrovna dokončil ten prodej té butiku, co znamená, byl jsem vlastně v baráku toho pána, který to koupil. A já jsem tak na něj koukal a říkám, no jestli pak ti to mám říct, člověče, protože tím bych tě tady zabil úplně. Protože říkám, no právě, čím se živíte, protože ta vzněla jako otázka, odkud já si beru peníze. No, říkám, no to pět, já jsem dostal pár set milionů od toho stejného človíčka, co ti dává výplatu. No ale neřekl jsem mu to, tak to říkám teď teda. Jo. V té době jsem dokončil transakci, jsem prodal tomu majiteli, ty ekonomie, no prodali společně ta firma za několik set milionů ty butiky. Ale já jsem mu to neřekl. A říkal jsem si, to bylo na začátek, by to bylo takový, ne, takový kor, tak jsem se tam radši trápil a my jsme tady bojoval. Hodnější, a tady si myslím, že jsem to chtěl jednou říct a tady jsem šel rád a líbí se mi to prostředí. Jako hele, to byl strašně zajímavý příběh, který sám o sobě by vydal na film, jo? Ale je to jedna z těch dimenzí, skrz který já tě vlastně dobře znám. Jasně. Druhou dimenzi, kterou v tvém životě strašně dobře znám, je sport. Já vím, že na rozdíl ode mě, který sport vůbec nezajímá, vůbec mu nerozumím, tak tebe sport strašně zajímá, strašně mu rozumíš, ale taky máš mezi sportovcema strašně přátel. Co tě jako na sportu tak baví, nebo proč je pro tebe sport tak významný? Tak sport mě byl vždycky. Dělal jsi nějaký sport za mlada? Já vždycky říkám nějakou historku. Za těch komunistů jsme se moc dobře neměli. Takže jsem tak asi do první třídy trpěl pod výživou, protože fakt bylo pro mě radost mít roli s paštíkou. To vždycky říkám, že můj sen byl vždycky, že se mi zdálo o nějaký malý lednice, kde mám roli s paštíkou. Tak dneska už máš rohlík. Dneska už mám, pak teda máma šla dělat do restaurací, aby to trošku dal dokupy, tak tím jsem se vyžral do takových větších prostor, tak jsme hledali nějaký sport, takže tím, že jsem vyrůstal v Libni mezi našima hanovskýma přátelema, tak tam jsme se furt nějak sportovali, no pošťuchovali, tam jsem nabil docela svižnosti, pak jsem se přestěhoval nahoru do Chaber, tak to je pole, lesy, louka, každý jen míč a pak jsem začal brát nějaký sporty vážně, hokej, tohleto, zápas, volný styl a skončilo to, já nevím, o to smí třídy, že už jsem začal na bázi už, nevím, už je dvoufázových tréninků veslovat a to mě drželo asi do 18 let, ale mezi tím jsem pozoroval všechny sporty a si říkám, že něco mám jakoby kladnou vlastnost, že mám paměť docela, tak se dneska pamatuju, z jaký strany dal švelý gól na mistrovství světa 76 při fotbale, takže sport mě baví jako takovej, celkově to pozorovat a sbírat se všechny ty stadiony, všechny ty časopisy, ale sám jsem se aktivně účastnil toho veslování a trošku boxu. A proč jsi toho veslování nechal? No tak, tak za první jsem byl tak dobrý, za druhý jsem se šel učit, protože jsem se moc dobře neučil. Co to znamená, že jsi se dobře neučil? No jako ta škola mi připadla taková navíc trošku. No jasně. No takže, když se vybíral ten učební obor, no, jako jasný. Kam se podíváme, no, tak se říkalo tady asi s motoritou ne, tady taky ne. A tady to vypadá prodavač, no, takový ten bez maturity. No jasně. A to byste prý, drazí rodiče, mohli zvládnout. A já říkám, no tak na odpoledku jsem taky moc nechodil už, no, jo, takže tam vždycky pár čtyrek lítalo vždycky. A mě bavilo skládka mě venku a místo flétny jsem chodil dát hokej a místo němčiny jsem chodil dát fotbal na hřiště, takže furt jsem někde byl jinde, než jsem měl být. Hele, já počkej, já vlastně nevím, ty jsi jedináček? Já jsem jedináček, ono to bylo těžké, protože trošku nás ti komouši trápili, tak jsem se skoro narodil někde ve Slevárně, máma studovala na lékařku a šupky do Slevárny dočekala, ne? Takže my jsme to měli trošku těžký, důvodu našich rodiny, který emigrovali při těch studentských bouřích za Benešových dekretů a honili tam trošku ty naše příbuzní a strýdy, takže jsme dostali takový cejch, jakoby, že nejsme moc tý poslušný. Takže ty všechny ty vysoké školy padly u mámy a tohleto, takže tak byla mamina ráda, že jsem sám byl. Ale tak to je nějaká historie. No a když jsem šel dělat to prodavače, no tak samozřejmě tam zase byly ty odpolední a ty večerní, takže to jste mohli veslovat, ale taky je pravda, že si myslím, že tenkrát ten sport byl trošičku tlačený už těma
podpůrnýma prostředkama a viděl jsem, že se tam lejí nějaký salám bez názvu a tam si pije nějaká voda bez etikety, nějaký bixle, tak jsem viděl, že ty kluci, který dál veslovali, některý teda taky mají nějaký asi třikrát větší svaly než my, nějak podezřele. Ale princip byl v tom, že je ten učební obor, který musel chodit odpoledne do práce, učit se učeníka odpoledne, tak se nemohl říct třem lidem, počkejte na mě ve čtyřveslici, já teď týden nemůžu veslovat. No jasný. Takže ono od každého něco, aby jsem byl úplně upřímný. A statečně jsem dělal prodavače 10 deka, 20 deka, 30 deka. No. Hele, já vím, že jsme oba dva zhruba stejně úspěšní golfisti. Jo. Což jako není úplně pochvala, jo. Já bych řekl, že ten golf nám jde podobně. Ale z nás dvou ty ho máš asi výrazně radši, ne? Protože já často, když ti volám, tak mám pocit, že seš na golfu. No tak, golfista jsem dlouho. Ale jak dlouho? To by mě zajímalo docela. Když jsem začal dělat jako už takového promotera sportu, K1 a tajského boxu, kickboxu, byli jsme jako agenturu, jsme založili, tak součástí agentury byl taky jiný sporty. Jasný. Tak budem říkat, v roce 1994 jsem si šel koupit první golfový hole, dělal jsem první turnaj, takže golfista jsem, dejme tomu, od roku 1994 na Štiříně, na první členství. No ale ten golf samozřejmě, my tomu říkáme s mým trenérem Jirkou Moučkou z Motola, který už je teď taky se mnou Berouně, Sunday Friendly Golf. Takže my si to říkáme v pondělí, v úterý, ve středu, čtvrtek, pátek, takže to vypadá furt stejně. A jsme takový veselý u toho golfu, netrápíme se, neklepou se nám ruce, když zahrajeme pět, teda, tak neházíme. To do vody nekončíme, no, my zkrátka to různě, my to různě probíháme, děláme si u toho srandu, ale pravda teď, že když trávím nějaký čas na golfu, tak je to pátek, sobota, neděle. Tak jsem se malilinko zlepšil. OK, to ti gratuluju, že já ne. Malilinko to lítá trošku rovně. OK. Malilinko, jako by to vypadá z dálky, aspoň jako golf. Okay. No, takže když to hraju upřímně 95, tak jsem hodně rád. Když to hraju 100, tak se nezblázím. Když to hraju 105, no, tak se taky nic neděje. No. Ale ty to tak říkáš, jako že je ti to jedno, jo. Ale já vím, že si třeba, nevím, jestli tam ještě jezdíš, ale že si jezdil hrát nějakým golf na Slovensko. Co to je za story? Jo, jo, to se mi líbilo, krásné hřiště. Jsem přišel v novinách, nějaký panaty, že krásné hřiště, že tím, že pozoruju ty hřiště v Česku 30 let, tak vidím, že jsou stromečky takhle malý, tak za 30 jsou takhle velký, no, a to taková holina. Viděl jsem krásný prospekt, nevím, jak se jim to podařilo, říkám, jak se jim to mohlo podařit. Tak vysoký stromy a tam takový krásný hřiště, panaty. Tak jsem na dálku dal nějaký příběh, tak na dálku jsem si de facto koupil členství a ještě pro mého kamaráda ze studního Tomáše Jindru. Ani jsme tam byli. Okay. To mi říkali, hele, to stojí za to, koupit to na dálku, tak jsme koupili členství, jeli jsme tam, udělali jsme PAF. Protože tady ta oblast, to je asi jediný hřiště na světě, když se na každý jamce míst mimo jedničky a 18 otočíš kolem dokola, tak nevidíš jedinou věc, která by postavila lidská ruka, to znamená, myslím, komín, dráty, nic. To je krása. Je to v neskutečném prostředí, píští ty takový subtropický středozemní písky všude, a vysoký stromy, prý bývalý vojenský úzový, nevím, a jim se podařilo teda zapasovat to hřiště mezi krásně vysoký 30-metrový stromy, takže si připadáš jako někde fakt na stoletým hřišti. Podle mě to je furt jedno z nejhezčích hřišť na světě, co jsem kdy viděl. Nebyl jsem zase na moc hřišť, ale nějaký hřišť jsem byl, ale je to jedno z nejhezčích hřišť na světě, co jsem viděl. Panaty, tak jsme dál koupili členství a vždycky tam párkrát do roka zajedeme a je to podle mě krása udělaná s citem a je tam výborná restaurace a to je moja na báze Slovensko. Každému to doporučuji. Je to jedno z nejhezčích hřišť, co jsem viděl. Na jednom starodávném hřišti jsme dokonce hráli spolu, nevím, jestli to pamatuješ. Bylo to, byli jsme na gardě. Ano. A to bylo taky nějaký hřiště někdy z roku 1905 nebo jo, něco takového. Tam v Itálii to má velkou paletu, no a to byly takový to staletý hřiště a to teda to stalo za to. No. Byl jsem i v tom Skotsku, nebo to jsou ty nejstarší hřiště, kdy to hráli ty ovčáci s těma koulema sovčích chlupů, jestli to není úplně výmysl, že tak no, asi ne, prej to tak začalo. No. Viděl jsem tam ty neskutečný bankry, pochopil jsem, že hřiště vznikaly ve Skotsku, v Anglii kolem vody a hlavně kolem vlakových nádraží, protože vlastně ty golfisti, jak budovali ty vlakové tratě, tak posouvali ty hřiště. Ve Skotsku prý kolem Edinburghu bylo v roce 1908 hřiště kolem. Já to nechápu, ale jak se dívat, byli jasné. No, jsou to šílenci, tam největší.
Když je úplná zima, tak se nosí jako i čtvrdeček z vící z letech novin, sní, zima, bláto, z toho odpály, jdou dál. Takže uposlují misíku strávníku takhle, no, umělý. Na poslední golfovou historku z natáčení, kterou chci říct, kterou máme zase společnou, ono to teda bude vypadat jako, že neděláme nic jiného, než chodíme spolu na golf, jo, a ono to teda no, tak není, ale... Třeba, co tak tváří. Ne, jednou jsme byli spolu na služebce v Dubaji, jestli si pamatuješ. Služebka v Dubaji, ano. A ani jeden jsme nevěděli, že se tam koná 20. ročník Omega Desert Classics. A já tu historku vyprávěl snad 100krát, jak jsme takhle seděli s tím obchodním partnerem, kvůli kterému jsme tam byli, a on nevím proč nás vzal do toho golfového klubu a popíjeli jsme tam nějakou kofolu nebo co. A ty ses otočil a říkal si, hele, tady je Rory McIlroy a patuje tady 5 metrů vedle nás, co se děje, jo. Tak to mně přišlo roztomilý, protože těm Dubajcům nějaký Rory McIlroy byl úplně jedno, jako. To je pravda, no tak možná jsme nepili ani kolu. No možná to bylo kafe nějaký. Možná to bylo kafe nebo nějaký koňák možná. No, možná tam je pohled dopít. Ano, ano. No, to bylo ráno, my jsme koňák. A úplně jsme kdo byl, že tam zrovna vrchol turnaj, ten Race to Dubai, nebo co no, to bylo. No. A tak jsme takhle šli, tak jako vede nás plnul ten míček a za náma najednou začalo dusat asi 200 lidí, jsem neviděl, co se dělá. Ten míček se beru, tady nějaký míček, ne, on to zrovna pál Tiger Woods, no akorát, že nám bylo jedno, že pál, no, že procházeli se po hřišti, no, tak to je pravda. Tak tady ta historka je úžasná. Hele, já od toho chci vlastně se dostat k tomu, co ty jsi tak lehce nakous. To znamená, že jsi se sportu nebo promotérství sportovnímu věnoval i obchodně. To bych řekl, že lidi obecně dost vědí, protože se říká, že pomáháš klukům i dneska kolem různých těch novějších sportů, kolem toho MMA a tak. Jaká je tvoje historická zkušenost? Co jsi tady v Česku dělal v té oblasti toho promotérství sportovního? Zase náhoda. Myslím, že jsme obchodovali tenkrát nějakou komoditou. Potkali jsme jednoho belgického židovského občánka, který se nám líbil, hodně pracovitý. My jsme od něco kupali, prodávali rok 1993. A on říkal, já si tady taky zaobírám thaiboxem, kickboxem, full kontaktem, když se na to podíval. My jsme tam vyjeli do Bruselu, viděli jsme něco po prvý životě. A končilo tím teda, že jsme začali pořádat v Praze teda ty gala, že jsme s tímhletím Belgičanem Igorem vlastně pořádali první vůbec asi gala v republice. Ten gala se jmenuje ten turnaj, v Hiltonu jsme tenkrát pořádali. A začali jsme tady od roku 1993 pořádat vlastně bojový turnaje v oblasti kickboxu, thaiboxu. Full kontaktu, pak se to převtělilo do K1, to je disciplína, kde si z každého toho sportu vzalo něco, aby to bylo zajímavější. Narodil se nějaký pan Ishii v Tokiu, jeden z nejbohatších mužů Japonska. My jsme dostali zastoupení pro celý svět K1, dělali se eliminační turnaje. Semifinále už byly v Japonsku, finále byly v Japonsku. A začal světový fenomén bojových sportů, kdy jsme si tady zvali ty herce, Wandami, Norisi. Do toho se to proměnilo s těma modníma přehlídkama, specializujeme se na modní přehlídky, skutečně přehlídky, nepůjčené věci z regálu, že přijela ta přehlídka taková, jaká se ukazuje Paříž, Miláně v New Yorku, tak nám ty věci půjčili za obrovský bezřík, takže my jsme to plínali tím marketingem sportu, marketingem top mody a u tohle jsme zůstali, ta kádnička, začali jsme nejdřív vozit zahraniční boxery, teda to koukali, začal se tady tvořit podhubí českých bojovníků, začali jsme potom je vozit ven ve svým podstatě, stali jsme se jedni z největších vůbec promoterských organizací na světě, tenkrát jsme měli třeba ve stáji 230-250 bojovníků, říkalo se, že jenom ten šílený Don King a my jsou největší, protože my jsme ty lidi ještě brali tak, že jsme jim pomáhali. Bělorusko, Ukrajina, Rusko, pomáhali jsme jim ven, dělali jsme jim ty možné výjezdy. Z té doby se rekrutuje třeba Krivoruško, který to teďka tady trénuje, rekrutuje, jsou jedny z největších zkrátka zápasníků. Vzali jsme Vondráčka, vzali jsme Hakima. A když pomalu Kánička jako byla na nejvyšším vrcholu a samozřejmě mělo to své problémy a v Tokio domů jsme se na to koukali třeba mezi 100 tisíc lidma, už tenkrát stála první řada 40 tisíc dolarů a viděli jsme vlastně nejslavnější bitky světa vůbec jako takový, tak začalo molně rodit MMA a pozor na MMA převzalo nadvládu nad všema bojema sportama. My jsme vlastně jako MMA končili, my jsme jako pomalu jakoby
končila K1, končila etapa teda těch obrovských soubojů v finále Pyramid, kdy ty bojovníci byli třeba třikrát v ringu jeden do dne, neustále výpětí. A tenkrát taková humorná historka, už jsem to říkal někde, byl jsem ve Vegas právě s Hakimem a s Petrem Modráčkem na prvním turnaji K1 povolený tenkrát v Americe. Amerika byla velmi ostražitá, mimo Las Vegas se nesměl dělat žádný bojový sport, jenom full kontakt, to je věc, že se můžete kopat jenom nahoru a chrániči. A tenkrát byl UFC chmání za 700 dolarů, on to nechtěl, protože říkal, no tady nějaký MMA, ale UFC, ale nemůžeme to tady nikde v Americe ukázat, všechno je zakázaný, ale je to dobrý, tak mi to nabídl za 700 dolarů, dneska to má cenu ani 800 miliard. A kádnička byla poprvé byla povolená ve Las Vegas, hotel Bellagio, tak jsme tam byli. Mojí paní a viděli jsme, seděl Bernard Jordan, tady seděl Bob Sapp a všichni na to koukali, co se to vlastně děje, K1. Kluci teda nevyhráli, ale byli tam, tak zažili Las Vegas to K1 a my se to pomalu tlumili a najednou se vstal jako z Fénixu, Fénix Popela MMA dneska, který je vlastně jakoby už třetí rok za sebou dostal ve Vegas teď. Takový pomyslný klíč k tomu, kdo má největší přínos Las Vegas pro sport a pro peníze a pro turisty, tak už to třikrát jsou dostou UFC. Nebo MMA, budem říkat, no, MMA jako takový. No. A k MMA jsem se v rámci toho, že mě to zajímá, teda říkám zahraničí hlavně, tady jsem se asi před třeba rokama vrátil sem, kdy jsem byl požádaný o nějaký rady a o nějaký přesuny a o nějaký pomoci v přestupech a o nějakou komunikaci s zahraničím, tak jsem se asi před třeba rokama znovu vrátil tady k MMA a nějakým způsobem jim těm nejlepším tady radím, pak když to stojí, nebo pomáhám při nějakých přestupech, nebo jim pomáhám získat nějaký, což je furt pro ty sportovce Česku, to není moc bohatý sport, no, pro ty střední, pro ty bohatý, větší špičky samozřejmě, jo, ale je to furt mít hodnocení zahraničí, to znamená nějakým způsobem mám nějaký plán v hlavě, že ta Evropa dneska je ještě furt v tom, není tak i panenská v tom, aby se dělali pořádný turnaje a to tady třeba dělá například OKTAGON. Ondra Novotný s Nerudou, tak si myslím, že už dneska splňuje nejvyšší kvality. Tý, jak toho show, to musí být show, není to jenom o tom sportě, musí být show, musí to být zkrátka představení, musí být to, co od toho očekáváme a to, co teď vidím poslední tři roky, tak to splňuje zkrátka nejvyšší světovou úroveň a myslím, že to má za to překročit hranice tohoto státu, vydat se směrem do Evropy a pořádat v těch větších městech, v těch větších zemích, kde je nad 10, 20, 30 milionů lidí. To ten fenomén a myslím si, že se to celý svět se otvírá k tomu, co jsme se dřív smáli, že byly nějaký filmy, že byly nějaký zápasy v kleci, že zkrátka, ať se to někomu líbí nebo ne, tak ten svět se vyvíjí, ten svět zkrátka chce nejenom jakoby nějaký drsnější věci, nějaký připravené věci. A čemu jsme se smáli, jako na VHS, jsme si stáčeli filmy, tak jsme se smáli, že nemůže být nějaký virus, že tam lidi chodí v skafandrech, no, jsme se smáli, že jsou nějaký zápasy v kleci, jsme se smáli, že a najednou jsme tady v realitě toho, co tady je a v tom sportu to vzalo velký obrat a myslím si, ať na to může být různý názor, tak v sledovnosti a v klikách na internetu ani stáčí. Si myslím, že MMA jako takový je dneska mezi nejsledovanějšíma sportama na světě po klasických fotbalech a zkrátka basketbalech a baseballech tomu chápu, ale pak to má za to. I podle sledovnosti, když se dneska podíváte na Instač nejslavnějších fotbalových hvězd, na co koukají nejvíc, tak na prvním místě, no, jasný. Když mají ten Instač otevřený, je MMA. Sami největší špičky se tyho sportu koukají nejvíc na MMA. No. My se tady vlastně celou dobu bavíme o Ivovi Rittigovi, biznismenovi. To je ten Ivo Rittig, kterýho já znám, kterýho přes 20 let znám a se kterým jsem se právě seznámil v tom Prostějově. A do toho Prostějova jezdila samozřejmě halda zábavných biznismenů. Jeden z těch nejzábavnějších pro mě třeba byl Andrej Babiš, s kterým jsme tam zažili taky, myslím, spoustu veselých historek. A kuriózně, ty a pan premiér jste pro mě lidi, od kterých já jsem se v praktickém podnikání naučil nejvíc. Já jsem chodil na docela slušné školy, pracoval jsem v docela slušných firmách a když jsem šel pak jakoby na soukromo, když jsem se udělal sám pro sebe, tak jsem myslel, že už to jako všecko umím.
A ku podivu jsem zjistil, že ne, jo. Co jsem se naučil od pana premiéra, to mu řeknu, až tady bude sedět, takže to necháme na jindy. Jasný. Ale od tebe jsem se naučil to, co je v každý manažerské knížce. My si všichni myslíme, že to umíme a ono to skoro nikdo neumí. A to je sice poslouchat, co říká ta druhá strana. Jo. Já si strašně pamatuju, když jsem se účastnil nějakých jednání, kde jsi byl ty a nějaký další lidi, tak vlastně všichni ty lidi prostě se překřikovali, nenechali se dokončit větu, skákali si do řeči, měli pocit, že všechno vědí nejlíp. A jediný člověk v té místnosti, který to nedělal, si byl ty, jo. A ono to úplně z té situace trčelo. A tak mě to jako zaujalo a od té doby jsem to začal dělat taky. A zjistil jsem, že to je, teď já nevím, jestli jsi tak mazanej nebo tak slušný, jo, ale ona je to hrozně efektivní obchodní taktika. Prostě nechat tu druhou stranu převyprávit, co chce říct fakt celý. Tak já jsem to nikdy nikde neřekl a dneska to tady chci říct, že dík, že tohle jsem se u tebe naučil. No, to je pro mě to, významný. Počkej. Já bych si chtěl vrátit k tomu panu premiérovi, jo, protože tak jako veřejnost tebe bohužel nezná, tak jako tě znám já a znají tě přes různý nenávistný novinový články, tak vlastně si myslím, že i pana premiéra veřejnost vlastně nezná. Ale lidi jako seš ty, nebo jako jsem já, my ho známe samozřejmě strašně dobře, strašných let. Vy jste byli dokonce nějak sousedi v Průhonicích, ne? Jo, jo, to je pravda. To je pravda, že Andrej bydl v Průhonicích, kousek dál než já, a na té druhé straně se říká, u nás se vždycky říkalo Průhonicích od náměstí doprava, no. Od náměstí doleva. Teď teda, kdybych zůstal v Průhonicích bydlet, tak my jsme bydli od náměstí doleva všichni. Ano. Mimo tebe, ty zase byli od náměstí doprava. Je v tom chaos. Tady v tom, bych řekl, v tom šíleném chaosu a tom šíleném Československu, já tomu říkám furt Československo. Tak biznisově to nikdy nepřestalo být Československo. Samozřejmě jedna věc, co píšou novináři, některým ani asi se nesluší říkat novináři, protože dneska ty novináři, to slovo novináři je zprostý slovo pro někoho. Někdo je, co si lidé myslí, někdo je, co si skutečně pravda, někdo, co se jakoby dělá. Češi jsou specifický národ, samozřejmě, jo, dneska. Možná, kdybych přijel babičku, tyhle, měl sobě 3 promile, tak by se mi něco stalo. V té době stačilo, aby ten Magor Barta napsal novinách, že možná na to ministerstvo dopravy chodí rytik a padlo 10 hlav. Jo. Takže dneska to je úplně jiný příběh, ale to přece nikdy netajíme, tak když se nás někdo ptá. My si myslíme, že ty věci děláme dobře, známe se s Andrem, znali jsme se s Andrem, asi nebudeme říkat nesmysly typu, že jsme se někde potkali náhodou, zakopli u golfový hole, tak všichni jsme trávili nějaký čas v Provnici, všichni jsme trávili nějaký čas v Prostějově, všichni jsme trávili čas při sportu, při zábavě, všichni jsme jich spolu obchodovali. Nemá cenu to rozebírat, ale samozřejmě... Ty jsi mi jednou vyprávil, že jsi mu stěhoval televizi, to mě hrozně bavilo. Každý se nějak chová a každý něco přiznává. No, tak to není žádný tajemství. Jednou jsem takhle po Průhonicích a vidím, že Andrej tam zápasí s televizí, nebo co říkám, co tady děláš. On říká, stěhu televizi, nepomohl bys mi. Já říkám, a kde máš nějaký stěhováky, ty vole? On říká, no, nemám. Pan premiér byl vždycky šetrnej, to víme. Říkám, tak ti pomůžu, jenže tenkrát ty televize ještě vážily 100 kilo, no. Tak jsem trošku ve mně hyklou a říkám, tak ji vemem, ne? No a šli jsme do toho baráku, ještě Andrej říkal, ale prosím, tady se zůjeli tady ještě, tady je koberec, tyhle. No, říkám, no to asi nezvládnu, tyhle. Prosím, nepojď domů, já poskočím. No tak dobře, když to myslíš, tak... Ale tak vy nás přerušíte v nejlepším, jste moc hodný, že jste přišli. Já jasný, hele, hezký víkend a moc děkujeme. A příště si tohle ale dopovídáme, jo? Bude to začátek příštího vysílání. Tak jo, papa, čau, hezký víkend. Ahoj, čau.